Příběhy zaměstnanců a zaměstnankyň kostarických a panamských banánových plantáží jsou obsahem další litoměřické venkovní výstavy, která na pár dní vyrostla přímo na stromech v parku Jiráskovy sady. Návštěvníci výstavy Pod širým nebem se na 14 panelech s fotografiemi dozvědí, co vše se skrývá za tolik oblíbeným tropickým ovocem banány. Jedná se o celorepublikový happening, již třetí ročník. Zde v parku přivítá výstavu letos na téma Příběh banánů. Jedná se o fotografie z Panamy a z Kostariky, kde se vlastně přímo na fotografiích ukazuje tak, jak se sbírají banány, ale jaké tam jsou i pracovní podmínky. A je tam úryvek a popsání vlastně to, kdy si spotřebitel sice banány koupí, ale co všechno to obnáší. Tyto fotografie jsou vystaveny v parku v Jiráskových sadech od 7. do 14. října. Doporučuji, přijďte se podívat určitě. Na každého Čecha připadá ročně necelých 10 kg banánů. Jedná se o nejoblíbenější tropické ovoce. Málo kdo už ale ví, za jakých podmínek se banány pěstují, třídí, balí a následně dostávají do Evropy. Výstavu na stromech pořádá organizace Na zemi a autorem fotografií je Stanislav Komínek, který společně s kolegy z Ekumenické akademie vyrazil do Panamy a Kostariky zkoumat pracovní podmínky lidí na banánových plantážích. Vedle nízkých mest, dlouhých přesčasů a ohrožení všude přítomnými pesticidy jsou pracovníci a pracovnice vystaveni také nejrůznějšímu obtěžování a zastrašování. Pracovat na zlepšení pracovních podmínek aktivním zapojením do odborů je velmi rizikové. Odboráři a odborářky jsou v lepším případě šikanováni, přeřazeni na jinou práci, v horším propuštění zbyti či zavražděni. Z dokumentační cesty vznikla kromě výstavy také webová stránka www.příběhbanánů.cz a vzniklé panely budou používány i po skončení výstavy na stromech. Byla by škoda využít pouze jenom na tuto akci. Ty fotografie se potom necháme dál a budeme vystavovat na různých třeba domovech seniorů nebo tak, aby to více byla větší osvěta jak toho příběhu banánů, tak celého fairtradu a tohoto tématu. Výstava na stromech se koná v desítkách parků po celé České republice při příležitosti Světového dne důstojné práce. Ten se slaví 7. října. Minulé ročníky se věnovaly pěstování kávy, pracovním podmínkám v koželužnách a při výrobě obuvi. Seznam míst a více informací o akci najdete na www.vistavanastromech.cz.